Já řeknu, čau lidi, vítám vás v dnešní videu, tady máme hru Sprunky. Jo, není to asi úplně takové, ale jak asi si myslíte, ale je to takové jiné. No, a tady je s váma táta. No, ahoj! Já jsem býval proud dřív, ale nestihl jsem se přiblížit. Dobře, no. Takové dramatické. No, mimochodem tady jsme moc jako dělat náš skin z různých podob, vlastně nebo z různých věcí Sprunky. Bude si něco říkat, ale budu muset udělat ten tvar. Já všechny znám, takže já budu říkat, kdo to má správně a kdo ne. Kdo to má správně, tak nevyhrává. No a hrajeme do 3 kol, takže kdo třeba bude mít správně, třeba budeš správně do kol, třeba druhé, třeba nebudeš mít ty správně, a další správně. Třeba budeš mít ty správně, tak to je remíza. Tak musíme ještě jedno kolo, pokud vlastně já budu mít všechny správně, pokud já budu mít 3 body, tak vyhrávám. Vlastně 3 body jsou za to, že... 3 body jsou za to právě, že jakoby, no prostě, že vlastně jako máme to správně, teraz ty Sprunky. No, OK, to nejde, o téhle hře to není, já jsem si to takhle vymyslel, aby se zajímali, aby tady byl nějaký příběh. Takže jdeme na to, táto. Takže, teď máme, táto, udělat počítač ze Sprunky, jo? Jo, nehleďte mi. Jo, takže já to chápeš. Sprunky, teď má. Můžete udělat počítač, jo? Tak jdeme na to? Tak jdeme na to ty avatar a jdeme tvořit počítač. No dobře. Tak, 3, 2, ten řadí si někam třeba k rohu a jdeme na to. Já už to jsem až mám usuvat, co pojďme chceme hledat, já jsem tady v prostředku uchopán. Dobře, jak jdu tady. Já už třeba budu tady vedle té žluté budovy. Nesmíme se vidět, jo? Místo tak já budu tady venku, jo? Tak já budu venku, takže 3, 2, 1, teď. Lidi, OK, já vím, jak vypadá ten počítač a to je hrozně jednoduché. Tady si dám takovou barvu. Tady si dám trošku takovou naší hnědou. Tak, tady si dám počítač. Třeba právě takovou tu šedou. Což... No, co to je? Ježiš, no, to je nějaký... Počkej, to jsme úplně na houby, kamo. Joha! Ok, tady. Co je tam, počkej. Tak, tady je Eka. No, to je teda brutální zvuk. OK. No a teďka máme nějaké oči. Počkej. Takže vypadá to vypadá hrozně divně. Já to mám zrušit, tak vlastně budu mít nějaké oči, ten počítač. No a nechci jakého... Já tohle nechci. Ne. Já jdu znova, vlastně musím znova respawnu postavu, musím si znova respawnu postavu. No, reset. Takže já se znova, boom. Tak. A znova. OK. Toto. OK, já si myslím, že jsem. Já už jsem. Já taky. Jo, že jsem vlastně zapomněl, že to bude mít nějaký časový limit. OK, takže budeme to být všechno 3 minuty. Nebo teda 2 minuty. 2 minuty, no. Dáme 3 kola, aby jsme to stihli. Já 3 kola. Takže za tebou, to jsem já. Počkej, tady. Počkej ještě, jo. Já začnu ty stopky. Potom. Tak na telefonu. Dobře. To jsem já tady vzadu. Počkej. Já vím, čekám. Já musím nastavit ty stopky. Ne, já to nevystříhnu. No. A právě... Tak, 3, 2, 1, teď! Jo. To jsi ty, tohle? Jo, to jsem já. Ten si počítač, ale opravdu, když jsi zdal, co to je, kámo, ty to máš... Mám takovou hlavu robotickou. No jsem si dal fakt jako počítač, takže já vyhrávám. Protože jsem jako fakt počítač. No, jsi fakt počítač, to je pravda. Takže vyhrávám. Jo. Takže mám první bod. No a jdeme. Teďka to budeš moc vybírat ty. Ty budeš moc vybírat... Ne, já jsem si domů tady kolik lidí. Že tady vybíráš na to ty? Ty Sprunky. Jaké jo? Jakou barvu? Řekni třeba jakou? Zelený. Zelený. Kde jsou dva zelený? Zelený je tady. Vinéria. A nebo ještě jeden. Tak třeba to Vinériu. Jo? Dobře, Vinériu. Tak, OK, 3. Tak já jsem ty stopky.
Takže 3, na to 2, 1, někam si zaleš. 3, 2, 1. Teď! Už to začíná, OK. Už to začalo na to. Třeba to, musím si říkat, na to musíš si rychle klikat postavu. OK, vinária taková. Zelená. Bum. Jedna tady asi není vinárie. Ne, máme teď to. Bum, tak. Jsi někam začal, že? Teď nějakýho domu si začal, ne? Ne, jsem tady hned vedle. Jo, tak já jdu tady. OK, oči. Já mám, dobrý, a to. OK, tohle je OK. Co tady dostává? Jo, to dám zelené. Tak, asi. Tak, mám to. Tak nemám ještě celou postavu, říkám, takhle mám to. Hnědá. Tady vedle. Si dám nějakou tmavě, nebo potřebuju, nebo já dám tady to. Tohle podle mě je dobrá. Ne. Tohle se tady sem. Nějaký pan, tady byl pan Black, ale nechci pana Blacka. Já ho nepotřebuji, nechci pana Blacka. Někde, já to nevidím, komu zahovuji, vydržíte časový limit. No tady hledám jednu věc a to je pustaté vinéry. Já dám si první nějakou random pusu. Tak, aby to bys nějak stihl. A tady to mám. A tady už taky je. Já už to mám. Ovočí, to si tady kliknu. Počkat, vlasy, takové. Květinky. Bum. A dovnitř žlutá. To stíhám. Jo. Aha, takže tohle. Ještě tady něco, ne? Už to tady zvoní. Jo, ale jsem celý. Třeba to 3, 2, 1. Teď jdeme si ukázat. Tak teď se kde? Tady. Nevidíš něco zeleného? Jo? To jsi jako ty. To jsem já. Já jsem plná vinéria, vidíte to? Já asi úplně nevím, jak vypadá vinéria. Jo, ty máš aj ty tykadla oční a aj tu hnusnou krev kolem těch očních těch, no, ty jsi fakt vinéria, úplně jsi vyhrál, jo. Na tohle, to hnedka děláte to, hele. Půjdeš se podívat tam na ten obrázek. Na ty ukážu, jaké to jsou obrázku a zkusím ho napodobit, jo? Dobře, my teď máme Dobře. kolo. Dobře, no, OK. OK, tohle bylo teda dobrý. No, OK. Ale tak udělal jsem aspoň zelenýho. No, takže teďka já říkám. No, ukáž. Já vůbec já nevím vůbec, koho mám udělat. Počkej, já se tady podívám, co tady je ta. Já bych mohla. Já vím, koho udělám Orena. A Orena, no. Podíváš se tady. No, ukáž, jdu se podívat. Oren vypadá takhle. No. To je na tam. Jo, ono, počkej, ale jdu se podívat. Ale dobrý, děkuji. Co se nám dalo? Tady ten. Tady? Tady ten. Ten, dobře, sluchátka oranžový, dobrý, díky. Jo, takže 3, 2, 1. Teď začínáme reset a už jdeme to. OK. Já teďka úplně jedu. Mě vlastně ještě musím nastavit ty stopky. Teď. Tak. Čilo? Dobrý. Jenom takhle. Dobrý, prdnu to tady. Ne. Prdnu. Tady máme, ne, počkej, kde jsou tady tyto oči. Já potřebuji klasické oči. Ne. Já potřebuji oči, já potřebuji prostě oči. Yes. To jsou holčičí oči, já nechci holčičí oči. Je tohle přesně ono. Dobrý. Bum. Teď. No, dejme se už do těch očí. Jo. No. Normálně věděka pusu. A prostě. Skinka prostě se usmívá, jako ne. Ty to. Tak.
Tady vlastně tady se pse. OK, tady jsou nějaké věci, které nepotřebuju. Oči, obočí. Oči ne. No, a tady. Tady tykadla. Tady to je bum. Tak, bum. Tak, ještě potřebuju sluchátka, ty jsou tady. Jo, bum, jsem hezky trefil. Bum. OK, já jsem, myslím, že hotovej. Ne, jasně, ještě nemohu mít tady toto. Je to rezerva net, jo. A tohle se něco dělá. Jo. Třeba nějakou jinou ručku. Počkej. Tak, tohle úplně... Já se počkej. Když to je divně. Tak já to mám. Počkej, je to. Já tady ještě dodělávám to, jo, Ježiš. Se bude lekl. Počkej. Tady musím ještě dodělat. Jo, už to mám, dobrý. Dobře. Dobrý, počkej. 3, 2, teď. Dobře. Tohle jsi ty? To jsem já. No tak asi jsem to jako vychytal líp, já už tentokrát už to bylo lepší pro mě. Počkej, já se podívám. Počkej, podívej se na mě. Počkej, podívej se na, já se na tebe musím podívat. Vicky, tak je vidět, že prostě ty máš ty sprunky úplně v malíčku, že? Kamu, Máš prostě to tak... Co? To se udělal, Kony, Ale už je to lepší, ne? to se udělal, když to bylo úplně... No, to sranda. Takže vážení diváci, my sedneme do auta, Vicky nám tam pustí nějaké písničky z FNAFka a jedeme do kroužku keramiky. Já to nemusel říkat. To jsem však to můžeš zamazat. Dát tam místo toho jenom... No ale s tím je hrozná práce. Aha. To uděláš teď. Ty to uděláš ty. Ty to uděláš. Ty to uděláš pak a ty vole to. No. OK, myslím, že jsi to... OK, dobře udělal. Já jsem to dělal ještě lépe. Ty jsi to máš neudělal to rozervané tělo. Jo, to jsem neudělal. Takže jsem to Jo, takže jsem to vyhrál lidi. A pokud... 3-0. Co? 3-0. Je to 3-0. No. Pokud? No ale, takže lidi. Pokud já to musím teďka něco dostat, protože jsem vyhrál, tak se na to dostanu je prostě like a odběr, protože teď si zasloužím rozeně. To je dobrý nápad. No, protože pokud dáte like a odběr, tak já budu točit tady tyhle ty videjka dáke. A napište do komentářů, jak se vám to líbí. Pokud tam třeba tady tahle hra, nebo třeba ta hra třeba, tam bude několikrát, nebo pokud tam třeba napíšete nám je třeba Orena nebo nějaké to jméno, pokud dáte sprunky, tak třeba takhle, tak můžeme ho udělat příště, a třeba někdo ho může asi říct, no. Mimochodem, dneska se s váma loučím, dneska tady s váma loučím, pokud se vám tohleto video líbilo, tak dejte like, my se s váma loučíme, jste krásně, udečí, čau! Čau! Napíš se, jo? Máš to vedle sebe. Jo. Tak já jsem